Tady Franta a v dnešním Candema tutoriálu se podíváme na legendární trik, který vymyslel ještě legendárnější hráč Aventis a bude to Aventis Special. Trik v jeho nejlepší formě vypadá nějak takhle. A tuhle tu nejlehčí variantu tohohle triku si dneska rozeberem. Ukážeme si i pár těžších možností, jak tenhle trik udělat, ale na ty se soustředit v dnešním tutoriálu nebudu. První, co je potřeba se naučit, tak je dostat do ruky ložisko, neboli konec provázku. Podle mě nejlepší způsob, jak to udělat, je, že prostě vezmu tamu, vyhodím ji nahoru, ale opatrně, aby vlastně nezůstal ten string v ní, takže takhle je vyhodím, ne že bych ji jako úplně hodil, ale prostě vyjedu s ní rukou nahoru a v momentě, kdy to ložisko bude čouhat ven, tak ji vlastně opravdu hodím a chytnu ten konec stringu ideálně za ložisko nebo za korálek. Takže teďka jsem v gripu, kde držím v jedné ruce ken, pokud jsem pravák, tak v pravé a v levé ruce držím konec provázku, neboli ložisko. A teď je více způsobů, jak ten trik udělat. Určitě i Aventis to dělá malinka to jinak. Každý vlastně do ten trik nějak dělá víc do hloubky, tak má trošičku svoji metodu jak na to a já vám dneska ukážu tu svoji metodu jak na to. Takže v momentě, kdy držím v levé ruce ložisko, v pravé ruce ken, tak vezmu prostředníček a dám ho před provázek, který vede do kenu. Teďka pravou rukou půjdu vlastně doleva kolem provázku, který jde s tamy a tím mi tady vznikne právě kolem toho prostředníčku taková smyčka, takový oko, do které vložím spike a teďka, když pustím ložisko, tak ono se mi tam zasekne a drží mi v této pozici. Teď mi nezbývá nic jiného, než dát levej prst nad tamu, vlastně do tohoto pozice. Bacha, nedává mi vlastně k díře, dává mi k té malé string dírce, aby potom, když to takhle otočím, tak aby tam jenom spadla na spike a celý trik se dokončil. Ještě jednou, vlastně není k tomu nic moc víc co dodat, vezmu tamu, chytnu ložisko, prostředníček před provázek, obkroužím pravou rukou, vznikne mi tady očko, do té strčím spike, pustím ložisko, celý se mi to utáhne, dám ruku vlastně nad tamu, otočím a trefu na spike. Takhle vypadá ta základní varianta a my se teď podíváme na nějaký těžší varianty, případně ty, co mám fakt rád. Mně tady na tom triku přijde krásný to, že pomocí té techniky můžu dělat třeba i stolový triky. Ukážeme si bird. Začátek je úplně stejný. Akorát, že v ten moment místo na spike půjdu prostě na bird. Mám ho tam, spajkuju. Úplně stejně můžu dát malej bird, over the valley, under bird, cokoliv, buďte kreativní a schválně s čím přijdete vy. Mám spoustu klipů s tou technikou na svém Instagramu, takže se můžete podívat i tam. Je to tak 2 roky, co jsem fakt ten trik exploroval do hloubky a těch variant je tam nespočet. Ukážeme si ještě jednu trochu odlišnou variantu, kde je trošku těžší autospike. Vyhodím tamu, chytnu ložisko, udělám Aventis Special. V tenhle moment nejdu do spajku, ale tam jde na base cup a vlastně to dělám tak, že jenom chytnu ten provázek, co tam je a zhoupnu ji, tím pádem mi krásně zajede do spajku, vznikne mi takový parádní autospike, vypadá to asi nějak takhle. Není to nic těžkého, jenom je potřeba si dát pozor na to, aby vlastně v momentě, kdy udělám ten Aventis Special, tak aby ta tama byla fakt tou dírou dolů a teďka ten rychlej swing vlastně směřoval k té tamě, tím pádem se mi to celý otočilo a tama krásně spadla na spike po tom provázku, vlastně dá se to naučit fakt na každý pokus, chce to trošku explorovat a ono to po chvilce dostanete do ruky. Kdyby vám náhodou dělal problém ten začátek, že vám nepůjde vlastně chytat to ložisko, tak jenom ať víte, co používám já za grip na ten provázek, takže já to vyhodím a teďka vlastně jdu rukou pod tu tamu, tím pádem mám provázek na ukazováčku a dám palec nahoru a ono potom, jak ta tama padá dolů, tak vlastně tlačí ten string dolů a mě do toho gripu to ložisko samo přijede. Takže já vlastně jakoby hodím tu tamu a nechám si to prostě proklouznout mezi prsty a vlastně o palec a ukazováčem se mi zasekne ložisko, tím pádem potom držím ten správný grip a můžu vlastně dokončit celý ten move a dodělat ten trik prostě. No závěrem bych chtěl říct, že je fakt jako spousta metod, jak tyhle ty triky dělat. Fakt můžete si najít svoji vlastní cestu. Já jsem vám ukázal tu, která mě přijde nejjednodušší a kterou používám já. A je hlavně i spousta dalších jakoby triků v tomhle triku, který si můžete naučit, takže vám to otevře dveře k různým autospajkům, k různým prostě weird variacím, které budou působit spíš jako hlavolami, ale vlastně mi tahle ta sféra kenda mi strašně baví. Takže jsem zvědavý právě, s čím přijdete vy. Doufám, že vám tutoriál pomohl. Kdybyste si nevěděli rady, tak mi klasicky napište na Instagram Franta Mars, pošlete mi videa triku, jak se o něj snažíte a já se pokusím pomocí vlastně už klipu, který vidím, vám poradit nějak víc na míru osobně a to vám pomůže možná mnohem víc. Takže komu se nedaří, tak ať se mu zadaří po tom, co mi napíše. Mějte se hezky, čus.